Já uzavřu na trojku, ne, a já nenahrávej. Lžeš. Já, já, bling, bling. Na tuhle stranu. Nech toho. Kláro, nervy se tam, že ten objektiv. Nech toho. A paní učitelka, tu nechci. Víte to? Ale já to nahrávám, ty. Do prdele! No takové. Co to máš na... Natočí, to je modrá čára lesk. Modrá čára lesk, to je... Indiana,